kategorie mužů kulturistiky do 82 kg. Celá kategorie se pod vedením hlavního rozhodčího v tuto chvíli řadí na pódium. A se startovým číslem 10, Miroslav Hanák, MD Posilovna Brno. 24, David Platí, Fitness 30, VČ Most. 29, Michal Kyčák, Hardcore Gym. 167, František Hůb, Velhle 2000 Liško. A 177, Michal Trikár. Pánové, krok dozadu, prosím. Oba bicepsy zepředu, teď. 177! Děkuju, šelní svál zároveň zepředu, teď. 179! Děkuju, zády k rozočím, oba bicepsy ze zadu. 177! Široký sval zádový ze zadu. 177, roztáhni to! Ukáž to pásno! 29, to je vada! 30 z boku. A čelem k rozočím, břicho stehna. 177! Děkuju, základní postoj. 177 a číslo 10, prostřídejte se. 167 a 24, taky se prostřídejte. A 61, prostřídejte se. Do 77! A páďo, přijďte na to! Oba bicepsy ze předu, teď. 29! Do 77! Drž to! Široký jsme zároveň ze předu. Teď. A páďo, ukáž na to, jsou nejlepší! Do 77! Uvolnit hrudník z boku. Jestli nevíte, tak 29 na nejvíc! 29! Aj 29, držíte se, ukaž to! Zády k rozeči, oba bicepsy ze zadu. Teď. Do 77! A drž to! Široký spal zádový ze zadu. 177, rozbal to! Pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď! 30 z boku. Těch zádek nějak ztrácím. Já vlastně jsem málo pojď, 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 30! Pojď, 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 29! Pojď, ukáž ho! Pojď, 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 pojď! A čelem k rozočím, břicho stejná. 177, ukáž to, tak až bude! Pojď, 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 pojď! Poprosím režii o hudbu na volné pozování. Pánové, pouzdám.
Jen z té kategorie mužů